Čau čau, tady je Kenf, zase z Long Darku, ale bohužel to dneska nebude žádná cesta. Protože se mi stala taková jo, fakt nemilá věc, když jsem prostě měl OBS zapnutý, no tak se buď s ním něco stalo, nebo já prostě nevím. No ale celý ten díl se nenahrál, no, jako tu hodinu jsem si tady kecal pro sebe, jako, no ne, že bych to nedělal věčně, ale stalo se, no ale co bylo horší, Je konec. Jo. Roztrhali mě vlci. Fakt nepříjemná situace. Já jsem se asi tam dvakrát propadl v tom ledu. Snažil jsem se zachránit a vůbec všechno. No a oni tam byli. To jako, ta hra mě tentokrát fakt dostala. Tam, oni tam naběhli. Snad asi z jedné strany asi dva, to docela mě nandali, a když jsem se tam ošetřoval, tamhle jsem krvácel z ruky tamhle z krku, no, tak se přihnal další a neměl ani nabito, no a bylo vystřílí, no, to prostě špatný. Měl jsem holt smůlu, ta hra vás zabije vždycky, tam, když já nevím, to jsou fréři, co přežijí asi 500 dní, jako fakt nevím, viděl jsem něco takového na videích, ale to, no. My to tentokrát nebudeme, takže jsme zemřeli 17 hodin 3 minuty na následky ztráty krvášoku poutokolka. Jo, to je vždycky, jak se kouknete na moje ty... jo, to je těch 135 dní, jo, 14 hodin a bla, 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 bla. A konečně na tom Blake Inletu, kam jsme my i chtěli. Takže to ono, takže tam vždycky mě dostanou vlci. No a tak já to aspoň ukážu. No, 68 přežitých dnů, 90 lokací, já to takhle tady nechám, ať se na to můžete podívat. No, kolik jsme kde čeho strávili vevnitř, kolik hodin, kolik venku, kolik spánku a tak dál, kolik dnů na tajemný mezeře. Jo, to tady vlastně takhle všechno je. Jo, a tady je samozřejmě na to na Pilgrim a tyhle to jsou podle obtížnosti, já vlastně nehraju nic jiného než teda toho stopaře, to si netroufnu zatím ještě. Jo, takže takhle, co vidíme, to vidíme. Jako jo, dalo to něco, no já jsem si myslel, že toho předvede mnohem víc. No nedá se svítit, jako... To už tak holt je zápasu z vlků 9. Jo, no. Zabili jsme jich 17. To ještě se mi stalo, že jak jsem tam natáhl ráfy a ukazovalo mi to, že jsem to, tak jsem slyšel vlka, jak tam někde umřel. To jako to fakt naštvalo. No. Jo, tak holt taková je realita, taková je holt smůla. No taky možná dobře, jste to neviděli, jo. Nebyl slavný konec takového dobrodruha, no. Holt se nedá svítit a příště si bude muset poradit líp, protože to určitě není jediná série jako z Long Darku, ono až se zase trochu zvetím ze všeho, já nevím, co tak různě mě to zrovna brzdí nebo takhle, tak to, tak... začnem znova, no, já nevím, teď možná třeba nějakou úplně jinou hru. Nevím, ještě to jako... se rozmyslím, co natáče to, ještě tam třeba nějaký metro, nebo já nevím, co to. Prostě tyhle ty starší mody, nebo mody, tyhle ty starší hry. Ale besty, já vás nenávidím. No, takže to bylo náš Long Dark, jako bylo to, říkám, učil jsem se to hrát, natáčet. Spíš a hrát jako takhle pod v úvozovkách pod dohledem těch diváků, no a příště by to mohlo být lepší, jako včetně toho grafického zpracování. Ty zvuky mě tam dělaly problémy, já teda než jsem zjistil, co to je a všechno, no tak jako jo, no. Co se dá dělat, no ale každý nějak začíná, no, takže jako pokud jste došli až sem a tohleto se na to podívali, tak jako jo, no, tak díky, že jste jako se mnou byli a v nějakých příštích srandiček se zase třeba uvidíme, no. Tak. Hlavně u toho Long Darku, říkám, jako ještě ho dám jednou, třeba nevím, za nějakou dobu se ještě uvidí. Takže mějte se krásně,
Pište básně, bacha na dásně. Bacha na vlky, vás nesežerou. No a my se uvidíme u nějakých dalších her, příběhů, Long Darků a tak dále a tak dále. Takže jo, takže zatím čau čau a mějte se.